Přeji krásné, příjemné nedělní odpoledne. Jsme třetí den na kurzech. Tento víkend nás doprovázel Martin Kamler z Výzkumného ústavu včelařského z Dolu. A na praxích jsme si tady ukazovali vlastně prohlídku. Tady uděláme P2, to znamená vlastně vytáhnutí izolátoru, podnícení, což už samozřejmě v této oblasti je později. A za chvílečku si natočíme, co nám dělali ty krmítka, které jsme vydělávali z těch úlů. A posléze si natočíme dvě včelstva, které tady na tomto stanovišti už budeme dávat medníky a něco si povíme k těm pravidlům. Takže pojďme, ať o tom dlouho nepovídám. Máme tady jednoho kurzistu. Takže včelstvo, které bylo zaoptimalizováno na třech, byl tu někde izolátor chmary, ten byl vyjmut, jo, a bylo tady podníceno, takže toto je ukázka vlastně té P2 prohlídky, která byla provedena. Jo, byla provedena. Tady máme vlastně to krmítko i s matkou. Vidíte, že ten B-Strong nám něco umí udělat. Krásně vystavěný. Jo, není to samozřejmě všechno z jejich vosku. Vidíte, že napřed začínali tmavým voskem, takže to brali i z toho úlu, co byl tady. Tak, když řeknu, tak správně mám mít klips v kapsi, což naštěstí mám, aby jsme s tou matkou tady zacházeli zkrátka slušně. Jinak jsme na stanovišti, kde jsou vlastně, když Duboš couvne, kombinace 34 s 24 a vlastně provádíme zde kombinované včelaření s 24 okolo 34. Takže P1, otevření izolátoru, vypuštění matky. P2, izolátor se dal ven, my jsme je tu oklepávali, bylo to přesně před měsícem na kurzu, jsme je tu oklepávali v neděli, vypustili ty matky už rovnou a rozkladli se. Takže de facto to, co uvidíme, je výsledek měsíčního kladení. To jenom obrátím, ať nám to neuletí. Nalili jsme tady, přiznám se, jenom jednou ten B-Strong, tady jsem to dvakrát nestihl. Nalívali jsme ho tady s Jihlavskou školou přesně před 15 dny. Jo? Tak, než s tím klepnu, tak to tady podrží kolega a jdeme se podívat, co s tím optimalizovaným plodištěm. Takže tady ta matka byla možná vypuštěna i dříve, ale už to mají zkrátka zanešené tím pilem. Ale plod je pěkný, takže opravdu ty pilové desky tady jsou. Hodně často i dneska se ptáte, co s takovýma 2 decimetry pilu. Teď nic. Teď vůbec nic. Ale de facto těch 80%, foukni zase, je jako kdyby zakladeno. Tady máme další plást. Není to pěkný tak, jak bych si představoval. Řeknu úplně upřímně. Jo? A tady máme třetí. Takže všude opravdu vidíme, že byť je ten plod vypouklý, to jo, ale buď ta matka není v pořádku, nebo. Takže k těmto třem už mohu to optimalizované plodiště rozšířit o jeden rámek, neboli souš, neboli plást. Vyberu si k tomu samozřejmě ten světlej a zásobní. Tento je středně světlej, tady vidím ještě světlejší, takže tento je úplně ideální. Vrátím zpátky. Trošku propolisu tady. Tak, dáme sem. Vrátíme komorovačku. Takže toto je rozšíření optimalizovaného plodiště o jeden zásobní plást. Pokud by byly o něco silnější, tak by se zde mohlo rozšířit i o jednu mezistěnu. Koukejte, moc se jim nelíbíme. Ono je po dešti. Předávám tady dalšímu z praktikantů. Je po dešti, takže se jim trošku nelíbíme. Jo, tak. Matka, ještě ne. Už tam spadla. Tam dovnitř.
Tak, letěla teda jak stíhačka. Tak, to by byla jedna věc. A nyní se pojďme přesunout na to, jak nám krásně vystavili tu dělničinu, trubčinu pod jedním z těch krmítek. To jsme si pro vás tady připravili.